papírek je velice ochotný a velice zkušený kůň, který se zhruba před měsícem zúčastnil dílčí dvouhvězdové soutěže v rámci konání mistrovství České republiky v Bohostilčinách právě pod vedením Pavla Vedohlava a tuto dvouhvězdovou soutěž kategorie dvojstřeží dokonce vyhrál. Který absolvoval celou zimní bozotajskou halovou sezónu pod vedením právě své majitelky Martiny Pazourové. On svojí kontrolou výškou přesáhl kategorii pony, neboť většina happingů se vejde se svojí výškou pod 148 cm kohoutkové výšky, 149 pod kolama. Papír ale roztrhl někdy do pozdějšího věku. No a tak ho jeho majitelka nebo i Pavel Drbova vyzývají právě pro soutěže jednostřeží. Je ovšem musí soutěžit s velkými koňmi, nebo soutěže jednostřeží pony v České republice již několik let pořádány nejsou. Pokud mám ale zprávy, možná příští rok bude opět tato kategorie v rámci oficiální soutěží obnovená, nebo již několik zájemců právě zájem o soutěží. Ovšem rozhodne jen jednak zájem vlastně pořadatelů a jednak k tomu postřežení. A již rozhodla o jedné velmi důležité věci, a to je místo a datum konání mistrovství České republiky pro rok 2016. Tak tedy víte, že v roce 2016 je mistrovská soutěž, kterou právě v letošním roce pořádali Kopařovi, bylo květně uskuteční v Hežmanově městě 23. září. No a já myslím, že Darinka určitě těžila z té zkušenosti, že již absolvovala tuto trať s jedním koněm a se Safírem zvolila opravdu raketové tempo, které vyústilo celkový čas 137,73 sekundy. Nebudu prozrazovat, ale pokud dobře posloucháte moje časy, dovedete si určitě zařadit tento čas do žebříčku od nejlepšího po nejhoršího.